vás vítám u tohohle let's play a dneska je to opět z Minecraftu a dneska to zase bude z Freezycraftu a ukážu vám tady ještě, co tady je, jako co tady předtím nebylo a tak. Takže tohle je celý spawn, tady na tom místě se každý spawne vždycky, když bude chtít jít na spawn. Tak a když tak, tady jste viděli možná někdo předtím, že tady byl vodní portál a teď tady je do biomes nebo do parkouru. Tak si ukážem parkour, což tady udělali, nevím kdy to bylo, tak před 3 dněma. Tady vidíte parkour od Banana.cz. Tady vidíte parkour od Květina 97 a takže nevím, co to je. To by mohla být nějaká ta, že by se na to prostě vlezlo a že by to možná vyhodilo jako, že by to bylo něco jako trampolína ještě nevím. Já radši tak vyzkouším ten druhý parkour, protože tohle je celkem těžký. A jinak nevím, jestli mám tady nějaký blbnutí, nebo to je fakt, ale já tady vidím jako, že to je rozbitý, ale možná to buď to rozbil, nebo to prostě to je tak ne. Ale tady ty parkoury jsou celkem dost těžký. S kompasem tady všechny a podvádějí tím, že si veme kompas a tak prostě třeba někdo prostě takhle kompas udělá takhle a hned vás to hodí úplně nahoru, což je fakt nehorázný. Já to takhle jsem udělala jenom párkrát, ale neříkal jsem, že jsem to dal, protože nechci tady říkat, že jsem to dal, ani že jsem to podváděl. Takže já to takhle nedělám, já to prostě dělám vždycky normálně, bez kompasu. Jinak ještě tady neudělali vůbec obchod, což mě štve. Já až tady mohl být třeba za týden, nebo nevím. Ale Bulldog Pěder tady psal, že aby jsme mu to když tak napsali, kdo by chtěl tady obchod, anebo na spawnu je když tak cedule, kdo chce tam obchod, tady na Freezycraftu, tak ať tam klikne buď na ano nebo ne. Já jsem tam klik asi 20krát na ano, protože já ho tady fakt chci, aby jsem tady mohl konečně už nakupovat ty věci. Jinak to, co jste viděli včera v těch mojich čestkách, tak to fakt jsem si nekoupil od toho, já jsem si doopravdy vytěžil, ale nechci tím machovat, protože se někdo z vás na to díval, takže jenom prostě tak, abyste si nemysleli, že jsem nějaký hacker nebo cheater, tak bych jsem vás poprosil, abyste pochopili, že tady to majitel nebo admin, takže ještě to takhle nejde. A bylo snad tady hlasování o helpera nebo o buildera, teď přesně nevím, ale to už je ukončený, takže všichni teď zůstanou jak je. Už tam mám jenom teď 15%, tak se za to omlouvám.
takže asi za, jak dlouho natáčím? 5 minut. Tak za pár sekund nebo minut to budu končit. No tak já nevím, mohlo by to tady být i teď všechno, ještě rychle skočím domů, takže home, dům. Jinak tady ten barák jsem nestavil já, ale Pěder. Ne, to nebyl Pěder. Jo, to je Coolman. Takže vidíte, že jsem tady měl včera 2 staky skoro železa a teď už tady mám jenom půl staku, takže já jsem totiž včera si vyráběl věci a jinak jsem si vyrobil ještě diabrnko. Jsem tam našel několik diamantů prostě zakopaných a ty emeraldy jsem našel na kraji přesně pod barákem, protože tam byla láva, tak jsem to tam našel. Jinak tady vidíte úplně plno těch koblů, což jsem si vytěžil všechno. Trvalo mi to asi necelý 3 Minecraftové dny. A tady to vidíte několik staků, skoro plnou čestku opracovaného dřeva. A jinak tady v těch čestkách už nic fakt nemám. A tady mám to zahrady. Ještě vám tady teda můžu ukázat tu zahradu. Sice vím, že jsem vám ji ukazoval včera, ale to vůbec nevadí. Tak teď nechápu, proč, když já jsem to tady zasadil. No, já to tady nezasázel, ale on mi to tady udělal zase ten Coolman. Jsem ani neříkal, ať mi to tady udělal, ale jsem za to rád. No, takže to tady takhle mám vysázený a no, prostě takhle to je. A tohle by mohlo být zase z dnešního videa asi všechno, takže se s váma loučím a zase příště.